Benefiční akce různého druhu nejsou v našem regionu nijak neobvyklé, obzvlášť pokud jde o děti. Většinou se do nich zapojuje vícero obcí. Jednu takovou jsme navštívili v nedalekých Němčičkách, kde se konalo fotbalové utkání s doprovodným programem na podporu 8leté Anetky. Ta zůstala po prodělané meningokové infekci upoutána na invalidní vozík a její stav vyžaduje nákladná a pravidelná rehabilitační cvičení. Vlastně, když byla malinká, tak měsíci a půl prodělala pneumokokovou meningitidu a od té doby zůstala vlastně postižená, má zavedený šant a zůstala vlastně i mentálně jako částečně, takže má kombinované postižení. No. Ten stav se jakoby, že jo, stabilizoval, mentálně se nám zdá, že pořád jde nahoru. V té pohybové je to taky horší, že vlastně tají váha jedno s druhým, takže taky komplikovanější. Jako jo. Pořád je tam vidět nějaký mírný pokrok, jo, ale že by tam byl nějaký rapidní velký zlom, jako zatím ne. No. Slunečné odpoledne s bohatým programem si návštěvníci užívali plnými doušky. Akci podpořili i známé tváře jako Amálie Foltínová, slovenský reper Tvoj, bojovníci Vagabund Gym nebo dětská muzikálová zpěvačka Natálka Němcová. Děti si můžou užít malování na obličej, skákat si hrát, hry a maminky si můžou vychutnat líčení profesionálním vizážistkou s dlouholetou praxí. Jde tady hlavně o fotbalové utkání všech dobrovolníků. Celým odpolednem provázeli návštěvníky ostřílení hustopečtí moderátoři Miroslav Strouhal a Zbyněk Háder. A to nebyla jediná spojitost s hustopečemi. Anetka totiž druhým rokem navštěvuje v hustopečích praktickou školu, kde se jí velmi daří. Tam jsme teda moc spokojeni, jako ten personál, přístup té škole, jako úplně jako jsme někde jinde, tak jak jsme to zažívali doteď. Jako, takže jsme spokojeni. No. A se tam taky strašně líbí. Vlastně se tam těší, že každý den se tam jako, že chce jít do školy a ani nechce školy domů. Výtěžek z akce bude použit na úhradu léčebného pobytu v Lázních Klimkovice.